R9 je pryč. Dokážete ho vysledovat? Ano, myslím, že to dokážu. Sestav tým, máme práci. Slyšíte to? Musíme odsud hned zmizet. Možná bych měl nápad. Jsme docela dobrý tým. Potvrzuji. Můj přítel robot. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, Ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořek má den volna. Dobré ráno všem. Jak ses přivstal? Máš dneska hodně práce? Zatím máme na dnešek domluvenou jen jednu práci. A Týna řekla, že se o ní postará, protože já mám dnes volno. Vážně? A co se chystáš dělat? Udělám si odpočinkový den a budu pozorovat ptáčky, Julčo. Možná se mi podaří vyfotografovat pěnici s modrým hřebínkem. Pěnici s modrým hřebínkem? No to bude nádhera. Bořku, co je to ta pěnice s modrým hřebínkem? No, Julčo, to je velmi vzácný pták s nádherným zpěvným hlasem. To jako ještě krásnějším, než je ten můj, Bořku. Válcuju a rovnám, válcuju a rovnám. Jasně, že ne, Rolande. Kromě toho je možné ji zahlédnout jen vzácně, ale pan Okurka si myslí, že ji viděl na horním poli. Takže radši už půjdu. Naschle, Vespolek, hezky si to užijte. Uvidíme se pak, Bořku. Naschledanou. Koukněte se všichni, teď pozoruju ptáky já. Dobré ráno, Micko. Tak, teď už jenom vytisknu z počítače objednávky a faktury a pak můžu vzít Béďu a Maxe a jet spravit tu zeď. Oh, to je zvláštní. Ten počítač nefunguje. A co to? Oh, pro pánička, to nezní zrovna dobře. Oh, raději zavolám opraváře, aby to spravil. La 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 la. Ah, dneska je na sledování ptáčku opravdu skvělý den. Ah, počkat. To štěbetání zní přesně jako... pěnice s modrým hřebínkem. Musím být hrozně moc potichu, abych ji nevyplašil. Bezva! Mám to! Ale ne, nechal jsem si zavřený kryt. To z té fotografie nebude nic. O, haló? Promiň, že tě ruším, když máš volno, ale nefunguje počítač. Pro pána. Takže nemůžu odejít z kanceláře, protože tady musím počkat na opraváře. Nemohl bys tu zeď za mě opravit? Jasně, Týno. Už jsem na cestě. Dej Béďovi moji helmu a nářadí a pošli ho i s Maxem na místo. Dobře, Bořku. Je mináčku. Takový nepořádek. Dokážem to napravit? Jasně, dokážem! Takže, parto, máme hotovo. Můžete se vrátit zase na dvorek. Kam půjdeš ty, Bořku? Zpátky na pole pana Okurky. Pokusím se vyfotografovat tu pěnici s modrým hřebínkem. Naschle. Naschle, Bořku. To je nadělení. Počítač pořád nefunguje.
Kéž by si ten opravář pospíšil. Fax od pana moudrého stavebního inspektora. Nějaká naléhavá práce. Už zase. Haló. Ahoj, Bosku. Zdravím tě, Týno. Už přijel ten opravář? Ne, ještě ne. A právě přišla jedna naléhavá práce. Spadla pouliční lampa a je třeba jí opravit dřív, než bude tma. Pro pána. Já vím, že máš den volna, ale mohl bys to opravit? Jasně, že můžu. Takže, parto, když budeme pracovat rychle, možná bych si ještě mohl užít zbytek svého volna. Spolehni se, Bosku! Zdravím vás. Jsem opravář počítačů. Omlouvám se, ale nemohl jsem vás najít. Ano, jsme na mapě města. Jistě, promiňte, nevzal jsem si ji sebou. Ale na svačinku jsem nezapomněl. Tak. Abyste šel dál, ne? Vy máte kočku? Já mám na kočky alergii. Nebo snad na rybičky? Na něco rozhodně alergický jsem. Dobrá, v čem je tedy potíž? No, když jsem zmáčkla klávesnici, nic se nestalo. Ale předtím to vydávalo takové moc legrační zvuky. Legrační zvuky? Dobře. No, uvidíme. Ano, máte pravdu, nic se neděje. Hopla. Haló, Božkovo stavebnictví? Aha. Pro pána. Dobře, hned tam budu. Další naléhavá práce. A tahle je veliká. Musím zavolat Božka. Tak přece mám alergii na kočky. Co se děje, Bosku? To byla Týna, Beďo. Ve městě prasklo potrubí a silnice je zatopená. Budu se tam muset hned vydat. Takže zavřeme přívod vody a pumpou tu vodu vypumpujeme. Můžeme se dát do práce. Tohle pomůže. Hotovo. Tak počítač už funguje, myslím. To je prýma. Co s tím bylo? No, myslím, že tu máte myši. Tohle jsem našel za počítačem. Tedy micko. No, snědla mi moje chleby s tuňákem. Poslyš, micko, co jsi to provedla? Raději vám udělám jiné. No ale ne, to je v pořádku. Už bych měl jít. Mám pocit, že na mě zase jde ta moje alergie. To je svízel. Omlouvám se za tu práci navíc. Vyfotil se tu pěnici? Ne. A myslím, že další taková šance se mi dlouho nenaskytne. Pěnice s modrým hřebínkem totiž v těchto končinách moc často k vidění není. Počkat. To zní jako... Pěnice s modrým hřebínkem. Sedí přímo na tobě, Luďo. Zůstaň nehnutě stát, dokud ji nevyfotím. To není nebezpečná, víš, Božku? Nožičky mě lechtají. Mám to. To jsem ráda, že tu fotku máš, Bosku. A vyfotíš taky nás? To je nápad, Rolande.
Postavte se všichni do řady. Vyletí ptáček. Cír! Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.